Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Přesně před týdnem jsme s Jiřím Kuchařem mluvili o velmi závažném a bohužel stále nedoceňovaném tématu o vlivu elektroniky, zejména počítačů, tabletů a mobilních telefonů na nás, zejména pak na naše děti. Dozvěděli jsme se, že už v jedné z prvních vědeckých studií na téma, jak působí počítače na lidi, vyšlo najevo, že lidé, především děti, ale i dospělí, velmi rychle na místo rozvíjení inteligence začali hrát hry a především se bavit. Je jasné, že i o počítačích platí staré okřídlené rčení: dobrý sluha, ale zlý pán. A pokud nám bude počítač pánem, na kterém jsme zcela závislí, bude to opravdu zlé. Možná nakonec dojde i na slova Carla Gustava Junga. Musíme projít peklem svých vášní a strachů, abychom je mohli opustit. Dnes budeme v tématu pokračovat a posuneme se trošku dál k tomu, jak působí sociální sítě na nás, na všechny. A především co s tím, protože podle neurologů už dochází k jasně viditelným změnám v lidském mozku. Milí posluchači, mým dnešním hostem je Jiří Kuchař, spisovatel, publicista a vydavatel. Je autorem knih, jen namátkou vzpomenu, Hitlerova sbírka v Čechách, Přírodní antibiotika, Hořká pravda o sladkém cukru, kde je spoluautorem, a je také spoluvydavatelem časopisu Regenerace. Jiří, jsem ráda, že jsi tady, buď vítán. Já jak jsem rád, že jsem tady. Vzhledem k tomu, že odborníci neurologové přirovnávají uživatele Facebooku, že to vlastně jde po stejných drahách a oslovuje to vlastně stejné mozkové spoje jako třeba užívání heroinu. Takže to způsobuje závislost. Z toho se nám ty děti pravděpodobně pak sami nedostanou. Ale jelikož si asi ne každý bude dělat test a podobně, kdy na třeba těch dětech spozorujeme, že už je zlé, čeho si všímat? No tak děti nejsou všechny stejný úplně, že jo. To je jako když se ptali Junga, jak se přesně pozná neuróza. A on říkal, já jsem neviděl dva stejné neurotické pacienty. To je prostě zájmem o, teda když řeknu v případě Junga, zájmem o pacienta, o jeho historii, o všechno, co s ním souvisí. Vlastně podobnou metodu používal i Freud. My to musíme zjistit pozorováním. To není, že se začne počurávat, nebo přestane, nebo něco zásadního prostě je. Samozřejmě varovné signály jsou, ale musí si tím projít. Já, když to vždycky s Marcelkou řešíme, tak jí říkám, podívej, necháme ho, on na to přijde sám. Vidím už, čím prošel a co opustil. My už jsme prošli několika vlnama. Já sám jsem v životě zažil celou řadu vln. Takže v tomhle případě si myslím, ty 2-3 roky jako na to nechat je úplně v pohodě. To, co jsi řekla, že to dává stejnou mozkovou reakci jako opiáty. To je, takhle to je. A to samý má sledování televize, to samý má jako všechny druhy, bych řekl, toho, co přináší rozkoš. Když teda, tak řeknu jeden z mého života, opravdu varovný příklad, co jsem zažil, a možná máš posluchače třeba v mém věku. V mém věku byl jeden můj příbuzný, který v 60 letech tak záviděl manželce, že už je v důchodu, že odešel do toho důchodu taky. A aby se v tom důchodu saturoval, tak si koupil obrovskou televizi a do ní všechny programy, co se koupit dali, ty historické kanály a tak. A trávil na ní 12 i 14 hodin a obrovsky si liboval. Když mu to vydrželo rok, tak jsem si sedl s ním k té televizi a díval jsem se poctivě od rána do večera durch s ním. Moje takové oblíbené téma, to opravdu mám rád, je starý Řím. A když jsem viděl ve třetím tom hraném dokumentu o starém Římu ty samé scény na různých kanálech, tak mu říkám, hele, všim si, že tohle to už bylo dopoledne? Ne, to nebylo. Já jsem zjistil, že on vůbec neví. Tam prostě to má jako princip, jako kdysi dávno mě říkal první ředitel televize Nova,
musí to být barevný a musí se to hejbat. A na konci jsem zjistil, že vlastně z toho času, z těch 14 hodin, jsem viděl třetinu repete, nebo reklamy, nebo něco. Do toho se jedlo, pilo. Bezva. Vydržel to 5 let, zemřel, úplně u té televize se roztek, doslova roztek, prostě byla to pro mě katastrofální pohled na proměnu toho člověka, na úplný jako totální prostě vymazání osobnosti. To byl velice šikovný člověk, stavební inženýr, který byl schopen řídit stavby třeba o 40 tisících lidech. A nakonec nebyl schopný po pár letech tohohle toho tupého čumění na televizi mě říct nic kloudného. A to se řekne ještě, že televize je vlastně menší zlo že v porovnání třeba s videohrama. Ano. Co říkají tvé novodobé poznatky o tom, co dělají videohry s dětma? Protože dá se očekávat, když jsme na internetu sice dlouho, ale přece jenom tam pracujeme, tak to má na nás trošku jiný vliv, než když tam budeme takzvaně jenom smažit. Tenhle ten David Snowden, kterýho jsem jmenoval na studii Jeptišek, publikoval v roce 2001 další takovou už jako integrální práci. To už v té době dělal s těma Jeptiškama 15 let. A on tam doslova píše: ten, kdo objevuje svět jenom prostřednictvím dotykového displeje nebo myši, ten displej dotykovým ochrem existuje od roku 1987, který zná surfování po internetu, tak získává v roce 2001 podle nejnovějších poznatků neurobiologů mnoho povrchních zkušeností ve srovnání s někým, kdo poznává svět všemi smysly. A teď přijde ten důsledek, který myslím, že jsem pozoroval u tohoto chlapíka po 60. Prvním důsledkem je, že se v mozku aktivuje méně synapsí. To jsou ty nádherné obrázky mozku, jak to tam si vypadá, jak ve vesmíru. To je něco jako neuvěřitelného. Čím více učíme prostřednictvím všech smyslů, tím hlouběji, říká Snowden, je učivo zapracováváno, tím líp se ukládá do paměti. Jeptišky nesurfovali, nečetovali, neměli prostě ty, jako na Facebooku ty přátele, který vůbec neznáš. Je to bezvadný, já je všechny mám rád. Já mám takový druh přátel, že jsem úplně nadšenej, ale i mozky těch jeptišek chátraly, jako chátrají mozky nás všech, ale nezakrněli věkem, nezakrněli ty synapse, to, co přenáší ty nervové vzruchy. Nezakrněli ty synapse, to, co přenáší nervové vzruchy. Já jsem kdysi psal v regeneraci takový fejeton, ten jsem nazval nomofobia. A to slovo vzniklo v roce 2007 a znamená strach z absence mobilu. No mobile phobie. To znamená třeba, já jsem o tom slyšel od kamarádky z Itálie, že tam v některých školách mají krabice, kam přijdeš a musíš odložit mobil ve třídě. Každý tam má jako v šatně, máš prostě, nebo v mateřské školce jsme měli sluníčko, hvězdičku, tak tam dáš svůj mobil. Vytnutý. Ve Francii je to už plošně. Plošně, jo. A jak to ty děti řeší, to je jako elegantní, z úspor si tajně koupí druhý mobil. A s tím potom pařejí prostě pod lavicí. Takže dítě se vždycky poradí. A teď, jak to funguje, tak samozřejmě ta Snowdenova práce, ta byla slavná. Takže přišel tenhle ten výzkum, přešel do Asie a v roce 2007 se objevila práce, kterou publikoval chlapík jménem Park Chung a měla název Digitální demence sužuje mladou generaci. A on byl z firmy, která
vyhledávala práci a dávala zaměstnání a hledala prostě lovci lebek. Udělal výzkum mezi 2000 mladými Korejci. Byli od 20 do 30 let a prostě sám za nima šel, nebo na to měl asi lidi, když jich bylo tolik, a na férovku jim řekl, podívejte se, napište mi doopravdy, jak to s váma je. To znamená od 20 do 30 let. 63% trpělo chronickou zapomnětlivostí, životním znechucením a úplnou otupělostí. My, jenom ta doba, do které nás, nebo ta společnost současná tlačí, já vidím ty mladí lidi prostě úplně neuvěřitelným způsobem si podobný, stejný, který nosí podobný hadry, kouřej stejný druh cigaret, stojí před těma samýma barákama prostě po celý Praze a jenom to jede na ten úspěch, na výkon a na biznis. My jsme kdysi s doktorem Jirášem psali knihu Tvoje strava je tvůj osud a psali jsme tam příběh jednoho farmáře, který měl obrovské stádo krav a on tam použil takovou větu: když mi bylo 60, tak jsem si uvědomil, že nemusím umřít nejbohatší v naší vesnici. Celý jsem to prodal, mám stádo jenom, co má 100 kusů, prodávám to těm, co chtějí, je to úplně bio, maso je třikrát tak dražší, ale víc jim chutná. Takže takhle to je na světě. Jiří, ty jsi teď zmiňoval tu korejskou studii z roku 2007. Dá se popsat, ve kterých zemích je to nejhorší s těmi dopady nad užívání moderních technologií na lidi? No, které země jsou jako rekordmany? Musíme to takhle vidět, že jsou to samozřejmě ty, které jsou jako na špici ekonomický. Tady z toho vychází prostě jasně ta Jižní Korea, to je něco neuvěřitelného. Myslím, pro každého, kdo si uvědomí ten rozdíl mezi tím, tou realitou, prostě co jsme tady mívali, co mají na severu, asi hustší, a tím jihem. Japonsko, Spojené státy, Německo. Prostě takhle to je. Já mám v Německu takovou jako částečnou přízeň a vidím, jak to tam chodí, jak je úplně normální hrát doma třeba PlayStation. Já jsem, Martino, nikdy nehrál ani ten PlayStation. Já si tím nechci chlubit. Možná, že když jsem šel, tak jeden můj kamarád, který dělá jako ajťáka, tak si myslel, že digitální demence je to, že když někdo nerozumí těm věcem digitálním. Že to je úplně naopak. To je dobrý nápad. To je vynikající. Ano, to je pravda. Ale tady třeba, že tak ty Němci jsou tím, nebo ty Japonci, ta otupělost, která je u dítěte u toho počítače, se dá prokázat nejenom tím pohledem očí, ale měřením tělesných funkcí. To znamená třeba 20 minut hraní násilné videohry, podle toho, co jsem zjistil, tak sníží tep a sníží přirozené pocení. Bylo to překvapení i pro toho jeho Korejce, i pro další, že čekali úplně opačnou reakci. Já bych taky čekala, že to lidi takzvaně naspíduje. Spíše. Naspíduje. Oni řekli, když jsme se teda bavili o věku, mezi 10 a 15 lety, že to je prostě kritické období. Mimochodem, pro toho mého kamaráda, který čekal, že tady budu mluvit o tom, jak je někdo jako dementní, když nerozumí posledním technologiím, tak je hrozně velký, jako velká persona Steve Jobs, a říkal mi, no, teď si uvědomuji, když on vlastně svým dětem to taky zakazoval, jako hrát si s těma jeho nejnovějšíma hračkama, které mimochodem jsou nádherný, já to mám taky, protože prostě není to jako není, nenašel jsem nic lepšího, ale přijde na to, jak to člověk užívá. A to je ta věc, o které jsi mluvil před chvílí. Dobrý sluha, zlý pán, ale pověz mi, jakým způsobem rozeznám příznaky třeba toho digitálního zatížení mého mozku
a mé psychiky, protože ono to je samozřejmě dvojsečné a velmi to ovlivňuje lidskou psychiku. Jak to poznám od běžného projevu stárnutí? A nebo třeba i od takové té staré dobré obsedantní kompluzivní poruchy, kdy se pořád vracíme kontrolovat, jestli jsme zhasli, jestli jsme vypli žehličku a podobně? To já, Martino, nevím. A ani si nejsem jistý tím, jestli je to nutné to vědět, tohleto. Ale pocit třeba z mojí matky mám, že ulehnout televizi a dát si jí celý den je prostě nesmysl. Ty jsi měla spolužáka Petra Michálka. Mm-hmm. Petr Michálek, zakladatel distribuce Pemik, který zemřel náhle nečekaně před 3 lety, před 2, tak když začaly digitální knihy, tak z toho byl úplně nadšený, jako e-knihy. A my jsme viděli tehdy ve Frankfurtu na veletrhu první, co s tím začínali, dokonce byla taková vize, že budou elektronické noviny. Přivezli je tam, ty noviny byly, ty si dali zmačkat do kuličky a pak zase rozvinout a jenom nabít přes internet obsahem. To neuspělo. Já nevím, jak e-knihy, ale my e-knihy prostě neděláme. A neděláme je proto, že mi tehdy ten Petr říkal, jak si koupil tu čtečku a dal si do ní 10 knih a jel na 14 dní k moři. Přijel zpátky a stih z těch knih přečíst 5 poctivě. On jezdil z Ostravy, tak někdy do Prahy, tak jsme se sešli a já mu říkám, no a co jsi to čet? A říká, to je zvláštní člověk, já jsem si to vůbec nepamatoval. Mm-hmm. Já, jak jsem zvyklý v té práci jet ten počítač a skončí práce, jdu domů a snažím se na to trochu zapomenout a úplně se... Tak já jsem vůbec nevím, co v těch textech bylo. A to jsem říkal si, no tak dobře, to je prostě ten papír má, kromě toho, že to je papír, tak má řadu výhod, kromě jiného, i v tom, že si to ten čtenář líp zapamatuje. Představ si, že je to i vyčíslené, že když scrollujeme takzvaně, tak si pamatujeme o 30% méně obsahu textu, než když to čteme z toho šustícího papíru. Jo. Ale další věc je, která může možná vypadat, já sama někdy sebe podezřívám, že už je to tady, protože mám pocit, že si pamatuju méně. Ale pak si zase uvědomím, že je to možná tím, že těch informací, které na mě každý den útočí a které já nějakým způsobem musím zpracovat, načíst, vytvořit otázky, scénář a pak něco zapomenout, abych se nezbláznila, že vlastně to množství těch informací je tak obrovské, že to možná ani si pamatovat nejde. No, já jsem rád jezdil do Frankfurtu na veletrh a vždycky jsem tam šel si kupovat barvy naproti domu, kde se narodil Goethe. A to bylo asi před 5 lety, přišla taková zpráva, tam je institut psychologický, který vypracoval penzum informací, které dostával Goethe a které dostáváme my, běžný člověk, každý den. To znamená ráno, to máme rádio v autě, televizi u snídaně, prostě večer to jede jako po másle. A oni stanovili číslo a to nebyl nějaký student, to byla prostě řada profesorů tam, řekli číslo, kolik my máme za den informací, tak jak to bylo u Goethe. Kolik by si řekla, že si na to musel Johann Wolfgang Goethe počkat? A to byl, to byl ze vzdělané rodiny. Já vím, že je to v řádu let. To 8 let. Hmm. To znamená, Goethe umřel v roce 1832. Takže autor Fausta prostě 8 let. K němu chodili ty informace? K němu chodili ty, co k nám jdou za den. Hmm. Takže že jak z toho není cesta, z toho není únik. Protože kdyby to bylo tak jako v té době, no tak za Goethe se nebyla snad, nebo začínala železnice, jezdili jsme dostavníkama pořád a
To když Hans Christian Andersen, ten se narodil v roce 1815, tak když jel z Kodaně do Prahy, tak mu to trvalo 3 dny. Hmm. A ještě si liboval, jak tady byl rychle. To si asi člověk stihl některé věci opravdu promyslet a uvědomit. Ale pověz mi, co tedy radí odborníci? Co ses dozvěděl, že radí, že bychom měli dělat? Co by se děti měly učit, aby se vlastně co nejlépe obrnili? Velmi dobrý je hudební nástroj, jakýkoliv. To máš pravdu, to Steve Jobs také nutil své děti hrát. Jakýkoliv hudební nástroj a začít v jakémkoliv věku. Já si vzpomínám na film Bugsy, tam byla postava Mayor Lanskyho, jednoho z těch gangsterů, co se pohybovali kolem Las Vegas. A on třeba, když zjistil, že začíná hloupnout nebo projevy demence, tak si v 60 najal učitele matematiky. A několik hodin týdně s ním, a on mu dával úkoly, on si cvičil prostě pořád mozek. Ale myslím si podívej, jsou takové řetězce hotelů poměrně nedrahých, do těch jezdíme v Norimberku, kam jezdím za příbuznými, a oni mají recepci, kde ti dají ráno tak jako jednoduchou snídani a vždycky je tam televize a v té televizi je oheň, krp, plá, polá. A teď si představ, že ty by si měla jako pocit, že ten krp v té televizi je totéž jako ten ohýnek, který si uděláš na zahradě. Dokonce v jednom mají pod tím i teplomet. I jako radiátor, který ti udělá to teplo z toho hodně. Iluze skoro dokonalá. Iluze je úplně dokonalá. Jinde zase mají, samozřejmě to známe, akvarijní rybičky. To znamená, teď mi řekni, ty zpíváš. A teď si představ, že někdo tě slyší zpívat naživo a někdo si pustí Kociánovou tvůj záznam na YouTube. Je to to samý? Odpověď známe. Známe. My jsme kdysi vydali knížku, kterou udělal výzkumník americký Don Campbell, Mozartův efekt, a on tam kromě jiného zkoumal vliv reprodukované hudby Mozartovy a živé na člověka. Na lidi prostě, jak chodili po koncertech nabitý. Já jsem v Popovicích u nás na pumpě je brigádník, který je vystudovaný zpěvák. Teď. Tak se s ním vždycky bavím a dneska jsem mu líčil Karla Gotta. My jsme s ním dělali do Německa jeho paměti a pak tady vyšli v Čechách jako Zlatý hlas z Prahy. A on mi říkal, jak obrovsky ho dobíjí živé zpívání, ale nejen jeho, ale i ty lidi, kteří to poslouchají. Jak je to, já jsem byl na jednom koncertu jeho v O2 aréně, v té obrovské s mojí matkou, která po hodině začala křepčit, která zapomněla na všechny bolesti svoje, ale když si ho doma pustila z kazety, tak to prostě bylo úplně jinak. To znamená, ten zážitek, to je pořád to Konfuciovo pravidlo. Mám ho přečíst ještě jednou? Když něco vidíte, tak si to zapamatujete, ale když něco prožijete, tak tomu porozumíte. Jiří, toto by mohla být hezká věta nakonec, ale já bych se přece jenom ještě vrátila k tomu, co ty jsi zmínil, co pojmenoval také doktor Jonáš, který říká internetová demence. A to si myslím, že je velmi důležitý okamžik, protože to pozoruji i na sobě, že vlastně, když si něco takto přečtu na tom internetu, tak mám najednou dojem, že tak to je, a nebo někdy ani nevím, jestli jsem to třeba na to přišla já, nebo jestli jsem si to někde vyčetla. Řekni mi, jakým způsobem se bránit tady tomuto, protože aniž bych chtěla snižovat jejich význam, tak mě napadlo, že ta demence internetová je vlastně popis nejméně poloviny všech světových politiků a naprosté většiny politických aktivistů. Já ho přečtu, dementní lidé nevnímají rozdíl mezi realitou a jejich představami. Ano. A tím pádem si neuvědomují, že v určitém světě přestávají fungovat. To si myslím, že to je takové to vyšinutí. A řekla bych, že vlastně jako v mnohých internetových diskuzích si můžeme být jisti, že to tam už mají všichni.
Tam je druhá věc ještě, která je pro mě plně zvláštní, a to je to opisování jeden od druhého, kdy se to bere jako, že to vlastně, že jsme na to přišli. V té knize Tvoje strava je tvůj osud jsme popisovali opakující se fenomén jménem Fetterlee, a ve skutečnosti jsem potom zjistil v knize, že žádný Fetterlee neexistoval, že to byl prostě chlapík jménem Forgethill, kde jenom někdo to špatně slyšel nebo přepsal, všichni to lapili. To byl chlapík, který se zabýval záškrtem, a kromě jiného také to, co způsobuje s lidmi konzumace tvrdých sýrů ve velkém. A všude Fetterlee, světový expert, neexistující postava. Tohle je něco, co nás jako lidstvo teprve čeká a čemu se pravděpodobně vůbec nelze bránit ani bránit. Jiří, jenom promiň, teď jsem se ztratila. To znamená, ten člověk jako neexistoval? Člověk a vy jste o něm psali knihu? Nebo jak ano, to, jak ten si... člověk jménem Fetterlee neexistoval. Existoval někdo, kdo se jmenuje Forgethill, a někdo to jenom špatně přepsal nebo to vyslovené špatně dal do nějakého českého webu a dalších několik desítek nebo set českých webů opsalo jméno Fetterlee, neexistujícího člověka. Takže jsme vytvořili to, čemu by Gogol říkal mjortvě duši. Ano, mjortvě duši. A nikomu to nevadilo, protože nikdo neměl potřebu si to ověřit. Nikdo neověřuje nic. Já třeba se teď věnuju takovému seriálu Rostliny, které měnily svět, a mám na to několik knih, a když se dívám nebo to kontroluju na internetu, tak mě zajímá, co o tom říká americké ministerstvo zemědělství, případně americká Wikipedie. A zjistil jsem teda jako neuvěřitelné věci, že jak tady třeba zdrojem pro bylináře, i když to přiznají nebo ne, je Janča a Zentry herbář. Já to znám důvěrně, protože jsem ty knihy vlastně editoval, a znám ty obraty, ty Jančovy libůstky, jaký měl. I s chlupama. Bez uzardění. Přebírají naprosto nemilosrdně. A to je spíš asi etický problém a nevím, jestli má něco společného s nadužíváním elektroniky, i když asi ano, protože zkrátka je to všudy přítomné, kdykoliv si to otevřu, najdu to, mohu to použít. No to je to zjednodušení, to je celý vtip tohle, to si myslím. Vlastně už nemáme potřebu to vymyslet, protože použít to je mnohem snadnější, rychlejší. Už nepotřebujeme ani v ničem, ani nad ničím hloubat. Já jsem tady mluvil o Goethem. Jeho italská cesta a jeho všímavost k přírodě a pojetí prarostliny, které potom publikoval, to je něco, co by uživatel internetu vůbec neměl šanci na to přijít, protože by se do toho lesa nikdy nedostal. My třeba spolupracujeme s bylinářem Vláďou Vytázkem, tak se, když to vidím, to je žák Pavla Váni. Já jsem se Pavla Váni vždycky ptal, proč na té poště zůstává a nejde prostě do důchodu a nevěnuje se tomu naplno. A on mi říkal, neblbni, já jsem si nechal tu nejhorší práci, co v tom Bidžově nikdo nechtěl, vozit ty dopisy do těch nejzapadlejších vesnic. Víš, jak je to úžasný, já si zastavím, kde chci, v lese, na louce, na stráni. Koukám, co tam roste. Já bych se tam ani nedostal, to je tak daleko od Bidžova, třeba 10 kilometrů. To se to pak přemýšlí úplně jinak. Tohle je Vláďa Vytásek, to je něco jako neskutečného. Znal jsem bylináře a znám je, který ani nepoznají byliny, ale zase nastudovali jako některý dobře ty účinky, takže to je, jak to říct, aby byl pán Bůh, musí být i ďábel, Martin. Všechno má svoje výhody a nevýhody. Já jsem si uvědomila,
když jsem se připravovala na naše povídání a pročítala jsem si některé z těch studií, ze kterých ty se vycházela, dal mi je k dispozici, tak, že třeba když se dívám na filmy, tak vždycky tam nějakého toho ajťáka, který je tak trochu sociopat, znázorňuje prostě člověk, který se straní lidí, který nevnímá, který se nevídá s rodinou. A já jsem si vlastně vždycky říkala, že takovýto lidé propadnou těm počítačům, protože nejsou sami. Ale to, o čem se my dnes bavíme, znamená, že je to obrácení. Ano, přesně. Ti lidé se těmi asociály stali, ano, vlastně skrze... Ano, je to vrhá podobně, jako když někdo začne uvědomovat svoji demenci, tak se izoluje. A tohle to přesně vrhá do osamění. Je to... Já pořád trochu myslím na toho člověka, který se mě ptal jako úplně vážně nebo v žertu, nevím, jestli s tou demencí jsem to myslel tak, že jako nepochopíš prostě ty poslední výkřiky, který vlastně je sám. A zdá se mi, že je rád sám. A možná třeba i někdy si přečte knihu tištěnou nebo tak, ale jako celý jeho svět je vlastně tablet, mobil, počítač. Stačí mu to. Ale jedna z těch daní, obávám se u něj, je právě ta samota. Nejsem si jistý, jestli to není jako Alexander Makedonský, když zemřel ve vznešené osamělosti svojí duše, jestli je to podobně vznešené, ale každopádně není to úplně normální, aspoň teda v mém pohledu ne. Já si vzpomínám, že když jsme jezdili na koncerty s Alfredem Strejčkem, tak on mi vyprávěl, že protože v rodině mají nějaké zatížení nějakého Alzheimera nebo se tam vyskytl někdy, tak on, aby tomu předešel, tak se učí celé pasáže textů nazpaměť. Ale myslím si, že tohle asi už není cesta pro každého, přestože je to ohromné a on dokázal celé cesty vyprávět básně, recitovat, vyprávět prózu. A bylo to impozantní. Ale není to asi pro všechny. Umí tvůj syn básničky? Umíš ty básničky? Pracuješ na tom takto? Nebo co dělat? Co děláš? Tak náš mladý, ten hraje na piano a na flétnu. Já vždycky, když hraje, tak jsem dojatej, jde mu to. A básničky, ty ho teda nebavěj, ale on má takový vám zvláštní jako věc, on tomu říká, jako on si vytváří vnitřní filmy, který třeba nastuduje něco na internetu hodinu a pak 3 hodiny na to dělá prostě vlastní reakci. A tak to ještě mě trochu utěšuje, že je prostě v pořádku, že to není jenom ta konzumace, ale že to, co tam vidí, takže potom jde někam dál. Já jsem v jeho věku přečet tak jednu knihu denně, nebo jednu možná za 2 dny. Měl jsem některý, do kterým se vracím doteď, třeba Endspiegel, to byly moje prostě miláčkové, Hans Christian Andersen. O tom nechce ani slyšet. Neexistují 2 stejné děti, prostě opravdu ne, já to vidím u nás na vesnici nebo na Vinohradech nebo ve Velkých Popovicích, je to, není model, ale co je zvláštní, u dospělých už můžu jasně říct, že jsou kategorie ta a kategorie jiná. Jaké kategorie no, možná myslím? Že jako třeba vidíš to na zájmech třeba, nebo na jenom výrazu mě to někdy připadá jako obličeje a očí. Že někdo se zajímá, někdo se nezajímá. Uh-huh. Někomu stačí televize, někdo otevře knížku. Někdo třeba tu elektronickou knihu, někdo časopis. A je hodně lidí vůbec nic. A kromě té televize. Takže moje zkušenost, jestli to tak můžu říct, je, že skutečně výchova v tomhletom směru kultivace, že funguje. A teď řeknu na závěr to úplně celé popřu a vzpomenu si na jedno setkání s Bohumilem Hauserem, když jsme ho pozvali do Vlašimi na seminář o mezních otázkách. To bylo v roce 1988. A já jsem o tom teď psal do té knihy, jak se zbavit strachu. Hauser nám vyprávěl, jak se potkal s vídeňským psychoanalytikem. On byl z Brna, tak možná, že někde tam. A ten chlapík dával jako hovor
A on se říká, vy tam pořád máte šlechtu, že jo? A říká, no tak jako Schwarzenberg a tak, to jako legendy. A tak se ho ptal na genezi šlechty v Rakousku a ten psychoanalytik rakouský mu říká, víte, vy se šlechtice narodíte, ale vychovávají vás tomu celý život. Ale co bylo zvláštní, ty šlechtický synkové z nejlepších rodin se na frontě první světové války naučili bajonetem otvírat břicho za 14 dní. Takže možná, že je v nás něco, co Erich Fromm popsal jako nadání ke zlu. Kdo ví? K tomu si dospěl poté, co se věnoval digitální demenci? Že si začal vidět věci černě? K tomu jsem dospěl poté, co jsem se dožil toho věku, kterého jsem se dožil. Já to pozoruju, vidíte, tak od roku 81, kdy jsem se seznámil se Zdeňkem Krušinou a za pár let potom s prvním léčitelem, tak mě to všechno začalo zajímat jako fenomén. A úplně, bych řekl, zásadní byl pro mě objev světa Carla Gustava Junga a jeho pojetí lidské duše. A o to úplně přesně jde, si myslím. A o to přesně jde u dětí. A tady já vidím u našeho chlapce, když jsme loni přijeli do úžasného města Piranu, kde se narodil Tartini, tak on objevil svět mobilu a to, co dřív miloval moře, tak najednou ten mobil hravě přebyl. Pojďme se koupat. Ne, já tady ještě tohle musím dokoukat. Jak dlouho? Jo, tady je čas 25 minut. Za hodinu přijdu, dokoukával další. Žádný moře. Mobil. Když skončím tak, jak jsme začali, u té studie Jeptišek. Ano. To vlastně ale zní velmi nadějeplně. Protože pokud se lidé rozpomenou na to, že by některé věci měli sami vymyslet, umyslet, něco přečíst, něco si nechat takzvaně projít hlavou, tak by to tu neuroplasticitu našich mozků mohlo zachránit. Věříš tomu? No naprosto. My jsme byli loni, jednu noc jsme strávili v klášteře ve Štěkni, to je taková malá obec u Strakonic a to se bude církevní turistika, to jsem nevěděl a my jsme tam měli za kamarádem a říkal, ubytujte se tam, to je zážitek spát v klášteře. Tak jo. A tak jsem tam volal, byl tam jenom číslo jako mobil. No půl dne jsem se dovolával a ta sestra, která to byla, říká, nezlobte se, my tam máme jeden mobil a já u něj nejsem pořád. Tam asi 15. A večer jsem šel do kaple a viděl jsem je, jak oni tam sedí, modlí se a pak vycházeli úplně s rozzářenýma očima. To je něco, co jsem neviděl u nikoho, kdo by odcházel od počítače. A byly to všechno prostě ženy kolem těch 70 let, to tam říká, já jsem tady nejmladší, mě je 68 nebo tak nějak. A tohle je jedna z cest. A nejlepší je, když se to zkombinuje na procházce přírodou a k tomu se použije kontemplace, modlitba nebo vnitřní mantra nebo nějaký jako druh třeba autosugestce. Všechno, co funguje. To vědomí vlastní duše, to byl pro mě objev světa léčitelů a objev světa Carla Gustava Junga. A je to něco, co sám v sobě neustále objevuju. Ale nepomáhá mi v tom digitální svět. Mně ne. Jestli někomu jo, tak mi prosím vás napište. Jiří Kuchař, já ti moc děkuji za to, že jsi nás tak trochu vylekal a zároveň tak trochu naplnil nadějí. Protože myslím si, že zrovna v tomto případě je nám obého potřeba. Díky moc. Já moc děkuju za pozornost a za pozvání. Ahoj. Milí posluchači, pro dnešek se loučíme, ale rozhovory na našem webu, Facebooku i YouTube jsou vám k dispozici dnem i nocí. Ale kdybyste si pro jistotu po poslechu tohoto dílu chtěli dát raději odpočinek od telefonu a počítačů, tak si rozhovory můžete i přečíst na našem webu.
Děkujeme za stovky vašich zpráv, které prozrazují, že vás naše vysílání obohacuje. Vážíme si také toho, že nás mnozí podporujete i finančně. Příspěvky, které nám posíláte na účet 10 10 34 90 16/2700, jsou pro nás klíčové a umožňují nám v kupředu do minulosti pokračovat. Díky za to. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.